Ráno jsme vyrazili plně odhodlání zdolat krásný pochod, aspoň teda, jak nám to bylo řečeno, Tongariro Crossing, ale vzhledem k tomu, že bylo špatné počasí, tak sami uvidíte, jak to dopadlo. Since I've been back home, where I belong, life round here means you must try to be hard and strong. One day dále už byla cesta hodně hororová, nebudu zastírat, nakonec jsme se obrátili a vrátili jsme se zpátky, takže nabídnu pár záběrů, které díky kolegovi, který byl na tom samém zájezdě před 3 lety, tak vidíme, jak to vypadá, když to vypadá. Tongariro Crossing pokračuje, jdeme Hlávovým polem. Vulkán plné krásy, konečně odkryl špičku. Do prvního tábora pod vulkánem a teď nás čeká tento strmý krpál. To je ten krpál, který mám před sebou. Matko, buď ráda, že jsi to nešla. Hrozný výstup. Nejhorší v mém životě nás čeká toto ještě. Vulkán je krásný výhled do okolí. From you, but I think it's time that we found out. Neprocházíme právě. One day when I want to settle down, I'll go there up to husband house. Úžasný záběr na tuto část. Na výzvarku Tongariro. Potom jdu dvakrát. Jsme překonali Pavlík jezera. Ten další svodky tentokrát zaplněný vodou. Krásný výhled za říci. Rozehřátí v teplém bazénu přišlo velmi vhodné. Tam objevilo nový.